Vítejte u Adam Vojnar Podcast, nebo taky Bohatý díky Realitám Podcast. A všechna videa, všechny podcasty je možné shlédnout na stránce www.bohatydikyrealitam.cz. A když už tam budete, nedali jste ještě e-mail, tak ho tam určitě dejte, protože budete dostávat nejlepší e-maily ohledně investování do realit, které jsou u nás v češtině vůbec dostupné. Dnešním hostem je Jiří Cimpel a je to privátní investiční poradce, CEO ve společnosti Cimpel Partneři a Jiří je taky tvůrce investičního podcastu, který se jmenuje Cesta rentiéra. Doporučuji poslouchat Cestu rentiéra na Spotify. Zaznamenal jsem, že je akurát na Spotify, nevím, jestli všude jinde, ale to necháme potom ještě promluvit Jirku. Jirko, vítejte. Děkuji za pozvání, Adame, a taky zdravím posluchače a diváky. Jak jste se dostal k tomu, abyste dělal privátního investičního poradce, prosím vás? Asi jako slepej k houslím, když v roce 2002 mě kamarád přivedl do financí, ještě tenkrát do takového klasického poradenského provizního modelu. A ta cesta vlastně moje vedla prostě přes taky to klasické poradenství, kdy prostě nás v té první fázi živil hlavně prodej produktů, až vlastně do nějaké fáze, kdy jsme asi před 6 lety začali víc nějakým způsobem pracovat na nějaké naší kvalifikaci, udělali jsme si certifikace EFA, European Financial Advisor, následně pak teda i ten vyšší stupeň EFP, což je European Financial Planner, a tam se nám otevřely dveře k tomu, že to nemusí být vlastně pořád jenom o tom prodeji, že to nemusí být pořád jenom o tom schánění nových klientů, ale že by to mělo být o tom servisu a pak vlastně už ta cesta vedla přes to, že jsme se začali dívat, jak se to dělá v zahraničí, jaký ty modely používají ty naši kolegové tam a tam vlastně ten model tý honorovaný péče je naprostým standardem některých zemí dokonce jedinou možností a to otevřelo dveře i nám. Já jsem se na to ptal právě schválně, abych se dostal tady k tomu, co jste řekl úplně na závěr. To znamená, že v některých zemích je to přímo zakázané prodávat provizně. Na vašem LinkedIn profilu máte napsáno, že jste bral, nebo že berete jako firma inspirace z USA a Velké Británie. A Británie je teda země, kde je ten provizní prodej zakázaný přímo zákonem? Ano, ano, Británie, myslím, že Holandsko je další z těch zemí. My jsme i jako firma členy Federace anglicky mluvících nezávislých poradců evropské FIFA, takže vlastně s těma kolegama z Velké Británie jsme často v kontaktu a ty zkušenosti s nimi vyměňujeme. Opravdu prostě tam není jiná varianta, než prostě spolupráce s poradcem na provizní bázi. Na honorovaný bázi, pardon. Ano, na honorovaný. Přesně tak, provizní zakázané. Já si pamatuju, když jednou jeden známý, starší, dneska už 5, možná více let v důchodu, jeden známý říkal, který bydlí v Británii, původem teda Ital. A říká mi, Adame, zajdi si tady za těmato lidma, protože já jsem teďka šel do důchodu a je to hezké. A tak se začal prostě pototelně usmívat. A říkám jako, proč, o co jde? A on, jsou to prostě finanční poradci. Zaplatíš? Ale jsou výborní. Jo? Dostávám teďka krásné peníze. Je to investor do nemovitostí v Itálii, v Británii má asi 2 nemovitosti. A já jsem ho poslechl, šel jsem tam a tam jsem se díval právě, se rozhlížel po té kanceláři, krásné. Půl hodiny nebo 3/4 hodiny jsme si poseděli, pořádně si mě vyslechnul ten človíček. A já jsem ani nevěděl, co tam dělám v podstatě. Potom mi říkal, kolik to bude stát. Dneska už si to nepamatuju, kolik stojí to poradenství a celkově vedení portfolia a tak dále. Ale nebyl jsem připravený prostě na něco takového, jako spořit nějaké peníze. Měl jsem co dělat sám se sebou a se svými účty. Tak jsem odešel a pak si říkám, není možné, tady se za to budou peníze v Česku, všechno zadarmo. Takže pro mě tady tohle byla velká změna. Až později jsem se dozvěděl takové věci, jako třeba co je zdarma, tak většinou to, ne že stojí za prd, ale chtěl jsem říct, že tam je produktem ten člověk, který vlastně spoří, ten, co to má zdarma. Co si o tom myslíte? No to si myslím, že je hlavní myšlenka právě přesně tím úvahy toho, jestli si tu službu platím a můžu dostávat nějakou službu, anebo je mi ta služba teda prodávána,
a pak já sám jsem vlastně produktem pro někoho, jo, protože ten na prodejce, který přichází s tím, že vám přináší nějaký produkt, tak to funguje standardně tak, že on musí nejdřív vytvořit nějakou vaši poptávku, to znamená, on s váma nejdřív vlastně vytvoří ten problém, to znamená, ukáže vám, že si teď ve financích, že si málo spoříte na důchod, že nejste kvalitně pojištěný, a teď já nevím, máte špatně pojištěný barák, nebo spoříte málo dětem a tak dál. A tenhle ten problém, který vám vlastně vytvořil, tak on teprve pak začne řešit. No. Když to, aspoň v tom našem případě, my vlastně pracujeme vždycky až na základě nějaký konkrétní poptávky od toho našeho klienta, to znamená, na nás se obrací klient s nějakou konkrétní potřebou. No, mám nějaké prostředky a chci je chránit proti inflaci, chci je do budoucna transferovat na děti a nejčastěji teda chci to portfolio způsobit tak, abych z něj mohl čerpat nějakým mnou definovaným čase pravidelnou, pokud možno nekonečnou rentu. A my jsme ty, kdo vlastně teda plní tuto poptávku a dá to řešení. To je vlastně významný rozdíl. No. Jirko, jaký je rozdíl mezi spořením a investováním? No, já bych řekl, že u toho spoření se bavíme většinou o nějakých krátkodobějších cílech. To znamená, pokud je mým cílem pořídit si příští rok nový auto nebo za dva roky nový auto, pokud si chci koupit příští rok barák a dávám si dohromady peníze na nějakou akontaci, tak se bavíme primárně o spoření. No, bavíme se o něčem, kde nám až tak nejde o nějaký dlouhodobý výnos, jde nám primárně o to, abych a primární tu výslednou částku bude vytvářet ten váš vklad prostředků. To znamená, prostě potřebuju příští rok na auto 100 000, je to za 10 měsíců od teďka, tak si musím spočítat, že musím dávat 10 000 měsíčně, abych těch 100 000 měl. Tolik mě netrápí meziroční inflace, protože na té roční bázi mě to tolik nevytrhne, jestli tady budu mít 3% inflaci a ani neřeším, jestli budu mít na tom uložení těch peněz nějaký větší výnos, protože na tu částku mě to taky nevytrhne. Pokud ale už přemýšlím nad tím, že si chci odložit peníze nějakým dlouhodobým výhledem, to znamená, dívám se na to, že si třeba chci naspořit něco na důchod, nebo si spořím peníze pro děti a mým dětem jsou 2, 3, 4, 5 let a chci jim to dát, až jim bude 20, to znamená třeba za 15 let od teďka, tak tam už bych neuvažoval o tom odkládání peněz jako o spoření, ale jako o investování. No a ten zásadní rozdíl mezi spořením a investováním je podle mě pohled na očekávaný výnos versus očekávanou nějakou rizikovost investice. V tom našem jazyce tu kolísavost, nebo v cizím slangu volatilitu, jakou ta investice v čase může prožívat. No, pokud můžu investovat na 15 let, tak si můžu dovolit investovat samozřejmě tak, že mi nevadí, že třeba v pátém roce dojde k poklesu hodnoty toho mýho vkladu, protože prostě přišla nějaká velká globální krize a nějaký akciový indexy a podobně věci se propadly, protože já cílím na 20-letý horizont. Takže a pokud jsem ochotný tohle riziko odstoupit, nebo možná tomu ani neříkejme riziku, ona je to víceméně spíš jistota na tomhletom dlouhodobém horizontu, že ty období těch větších poklesů prostě budou přicházet a zažiju je po té cestě. Tak pokud jsem ochotný podstoupit tu kolísavost investice v čase, tak můžu investovat s větším výnosem a samozřejmě na konci bude v tom dlouhém horizontu pro mě důležitější to, co tam přidá ten čas, než jenom to, co tam uložím já. Tak to asi hlavní rozdíl. Myslíte, že by každý člověk měl mít poradce na investice? Je to pro všechny? No, pokud chcete mít kvalitního poradce a chcete, aby ten poradce byl za tu svoji práci honorovaný, tak to samozřejmě stojí nějaký peníze. A čím lepšího poradce chcete, tím víc peněz to samozřejmě přirozeně stojí. Takže je potřeba prostě zvážit to, jak velkou tu investici chci dělat a jak drahý je ten poradce, kterýho by jsem na to chtěl. No, v našem případě třeba my pracujeme s klientama, kteří jsou schopni investovat více než 2 miliony korun, anebo aspoň milion, ale s nějakou pravidelnou investicí, řekněme třeba 20 tisíc měsíčně. Není to proto, že by ta práce neměla smysl i pro ty menší klienty, je to prostě proto, že
už by byla pro ně příliš drahá. Jo? My nedokážeme rozlišovat v kvalitě té naší služby mezi tím, jestli připravuji ten plán pro klienta, který nám nese 15 milionů, anebo klienta, který nám nese 2 miliony. Takže stojí to vypracování toho plánu v té první fázi stejně. A pod ty 2 miliony už vlastně se dostáváme do hranice, kdy by to procentuální zatížení vůči té investované částce bylo příliš velký. Takže třeba my se těm klientům menším asi úplně nevyplatíme. Na druhou stranu řada kolegů, který se soustředí právě třeba na tu klasickou domácnost, na tu běžnou populaci, ne tolik na ty afluentní klienty, tak samozřejmě ty ceny má tomu způsobený. Takže já bych řekl, že by to bylo ideální, aby měl každý klient svého poradce. Nemusí to být nutně investiční poradce, asi to může být finanční poradce, který mu pomůže pracovat s nějakým celkovým plánem. Na druhou stranu si dokážu představit, já se setkávám dneska často s mladýma lidma, který ví mnohem víc, než jsme věděli my, než jsme byli v jejich věku. Ta generace těch lidí ve věku dneska mezi 20-30 lety, já mám vůči ním jako velký respekt a obdiv, protože skutečně to, co my jsme neřešili, tak jak jsme my nad těma penězma nepřemýšleli, tak oni dneska přemýšlí, odkládají si, investují, rozumí celkem těm investicím, chápou, co to je ETF-ko, ví, co to je akcie, ví, jak to nakoupit, používají různé alternativy, dneska že mají něco těch bitcoinů a dalších věcí. Často jako v některých těch aktivech ví víc než já. Jo. Často vlastně jsem sám jako zaskočený s tím, s jakýma jako dotazama třeba přijdu a sám to pak někdy dohledávám, aby byl schopný odpovědět. Tak mám i pocit, že pro tuhle třeba generaci, tak to nemusí být nezbytná nutnost. No. My třeba se snažíme právě pro ty klienty, kteří buď to chtějí řešit sami, anebo nespadají do té naší velikosti, tak publikovat hodně obsahu, takže proto máme podcast, mimochodem je i na Apple podcastech, najdete ho i tam, nebo na SoundCloudu. Hodně blogujeme, točíme videa, napsal jsem několik e-booků, některý jsou zdarma, některý jsou za 250 korun a vlastně třeba v jednom z těch návodů, jedním z těch knížek vlastně popisujeme to, jak si ten člověk může ty měsíce a svůj investiční plán udělat sám, takže já si myslím, že v dnešní době, kdy máme řadu těch robo platform tady, jako jsou prostě Portu a další prostě podobné platformy i v Čechách dostupné velmi jako levně, tak ten klient, ten člověk, pokud je motivovaný věnovat aspoň nějakou část času tomu, že se o ty peníze bude starat sám, tak si s tím dokáže poradit i sám. A buď to může udělat úplně sám, nebo prostě s nějakým návodem třeba od nás, nebo těch návodů je samozřejmě celá řada. Vy jste zmínil Bitcoin a dneska je Bitcoin 35 tisíc dolarů za jeden Bitcoin teda, jo. Je dost možné, že když toto video bude ke zhlédnutí, to znamená pozítří, takže Bitcoin bude 15 tisíc anebo 55 tisíc. Doporučil byste Bitcoin zařadit do portfolia? Já jenom k té ceně řeknu, že já hodnotím to, jestli jsou aktiva přefouklí nebo nepřefouklí podle toho, kdo mi k ním říká jakou zprávu. A zrovna teda s chodou okolností včera večer mi moje manželka, která není finančník, není soboru, nemáme žádný bitcoiny, ona taky ne, tak mi doma říkala večer, tak jsem četla, že bitcoin spadnul o 8 tisíc dolarů. Co na to říkáš? A já jsem říkal, tyjo, tak tohle je impuls, když už moje manželka si přečetla na Seznamu nebo na novinkách, že Bitcoin poklesl 8 tisíc dolarů, tak je to asi okamžik, kdy bych jako zvážnil, jestli pořád ještě je jako prostor k nějakému významnému spekulativnímu růstu té ceny. Ale tím určitě nechci nic jako říct v principu proti kryptoměnám. Já nejsem odborník na kryptoměny, my je do portfolií nezařazujeme. Nezařazujeme tam primárně z toho důvodu, že ta naše cílová skupina klientů, tak jsou lidi, kteří jsou ve fázi, kdy majetek už mají
A nebo ví, že ho vybudují díky vlastní práci. A oni po nás primárně nechtějí, aby jsme je udělali dvakrát bohatší díky investicím. Oni po nás chtějí, aby jsme ten majetek chránili před tím, aby se nestali chudší díky investicím. To znamená ochránit je před inflací a ochránit je před nějakýma špatnýma rozhodnutíma, typu koupím někde něco, co přestane existovat a já o ty peníze nebo tu část přijdu. A to je důvod, proč kryptoměny v portfoliích nepoužíváme, protože zatím to podle mě není aktivum s nějakým jako fundamentem. Není to něco, co by generovalo nějakou přidanou hodnotu, něco, co by mělo dostatečnou historii a něco, u čeho měli jistotu, že to tady ještě za těch dalších třeba 15-20 let bude. Na druhou stranu, některý z těch našich klientů mají na svých vlastních účtech ty kryptoaktiva, ať už je to třeba Bitcoin nebo nějaký jiný aktiva, takže zažívám pak občas ty okamžiky, kdy jsem zrovna nedávno s jedním klientem vyhodnocoval portfolio. On má v tom portfoliu něco přes 10 milionů korun. V tom loňském roce jsme připsali necelý milion, bylo to zhodnocení asi kolem 8 nebo 9%, co se u ní zadařilo. A tak jsem šel tak jako spokojeně, říkal jsem si, no tak to je super, on bude spokojený, bude jako rád, že to viděl, protože to jako normální člověk, prostě jsou to pro něj velký peníze. A on říkal, no jo, já jsem spokojený, je to dobrý. A představte si, já mám ten Bitcoin, já jsem ho koupil teda jako v loni a myslím, že vydělal 1,5 milionu, ale ta investice byla v řádu, tuším, že taky asi 1 nebo 1,5 milionu, no, ten vklad. Jo. Takže bylo to takový jako zajímavý okamžik a jak jsem se ho ptal, ale jsem se říkal, a jak vy to vidíte vlastně? A on říkal, no já teď kus toho Bitcoinu prodám, nechám si tam teda jenom zase ten milion a tohle si chci přesunout do toho našeho portfolia. Já jsem říkal, no a co vás tomu vede? My nevyděláme v příštím roce tolik, kolik má potenciál vydělat Bitcoin, pokud se zadaří. A on přesně říkal, no jo, ale ani neproděláte tolik, kolik má ten Bitcoin potenciál prodělat, když se nezadaří. Jo, takže z mýho pohledu proč ne, ale je to prostě taková ta část toho portfolia, kterou musím být ochotný riskovat. Musím prostě být ochotný riskovat, že když se něco stane, tak já o ty peníze přijdu a nepoloží mě to na lopatky, bude mě to mrzet, ale nebude to nijak jako limitovat splnění mých cílů. Takhle bych to viděl. Z toho, co jste říkal, tak to vypadá, že vy se hlavně snažíte chránit ty investory před jimi samými. Jo, protože ono to takhle na mě působí a já vím, proč to tak většinou bývá. Lidi, kteří na jedné straně jsou schopni si peníze vydělat, což je ohromně těžké. Ještě horší a těžší je ty peníze udržet a úplně nejtěžší je prostě ještě aspoň po malých krůčkách prostě rozmnožit. A jestli oni je vydělají třeba v podnikání, v práci, tak potom ty investice, to je úplně jiná sféra. Ano, ano. To musím říct, že je vždycky pro nás důležitý. Já se vždycky snažím si ujasnit s každým novým investorem, který přichází, to jestli od nás čeká to, že budeme právě primárně jako takový ty bíjící těch trhů, co budou překonávat ty indexy a budou přinášet ten nadvýnos, anebo jestli hledá právě takovou tu nudnou, klidnou investici, která prostě ho provede k těm cílům. Protože my těma bíjícema nejsme a pokud ten klient přijde s tím očekáváním, tak se ho snažím doporučit nebo směrovat někam dál na někoho třeba, kdo je na podobné nastavení udělaný, nebo ta firma je tomu přizpůsobená, ale my jsme opravdu stavěni na tu klidnou investici. Ty naši investoři jsou lidi, kteří jsou většinou úspěšní. Jsou to podnikatelé, kteří prodali svoje firmy nebo jsou v nějaké předexitové fázi, kdy už ty firmy jsou schopní vyvádět prostředky, bývají jim. A nebo jsou to prostě odborníci, ať jsou to prostě doktoři, právníci a tak dále, kteří celý ten život vlastně vydělávali dost peněz a díky tomu prostě mají dneska ten majetek, který si můžou dovolit investovat. A oni přesně si uvědomují to, že nejsou expertama na všechno a nechtějí být expertama na všechno. Samozřejmě, že ty investice si může ten člověk spravovat i sám. Není to žádná raketová věda. V dnešní době a s dnešníma možnostma už ne. Ale nějakou pozornost na nějaký čas to vyžaduje a pak pokud ten člověk ten čas nechce dávat, tak prostě na to si platí nás a o to se staráme my. A řekl bych, že ta naše přidaná hodnota jako poradců nepřichází s tím, že my dokážeme namíchat to portfolio nějakým jako kouzelným způsobem.
A přichází právě s tím, že my jsme schopni s tím člověkem připravit kvalitní investiční plán, na základě kterého vlastně dokážeme vlastně ta, s ním naalokovat to portfolio tak, aby odpovídalo tomu jeho rizikovému profilu, jeho očekáváním a jeho cílům. A pak vlastně ten plán dlouhodobě aktualizovat a posouvat krok za krokem směrem k tomu cíli. No, tak jako si prostě řada úspěšných sportovců prostě najímá svoje trenéry a kouče, řada podnikatelů má svoje kouče nebo mentory, tak my vlastně tohle děláme v těch financích. Mm-hmm. Zmiňoval jste, že vaše produkty jsou spíš pro lidi, kteří mají 1 000 000 korun v hotovosti a pak k tomu chtějí třeba ještě investovat 20 000 měsíčně. Je hodně takových lidí u nás v Česku? Je. Mně to přijde jako docela velký balík peněz. Přece jenom 1 000 000 korun nebo 2 v hotovosti už není takový problém, ale co se týká toho měsíčního příjmu, tak 20 000 dávat bokem znamená, že takový člověk třeba musí vydělat 100, 150, 200. Tak mi to překvapuje, no, že ten trh je tak velký. To je zajímavá poznámka. Já musím říct, že ten náš typický klient, tak když jsme mluvili o té Americe, tak oni by označili toho klienta jako affluenta. A ten affluence v překladu znamená nadbytek. A on se vlastně nevyznačuje primárně tím, že by měl extrémně vysoký příjem, ale primárně se vyznačuje tím, že on je zvyklý pravidelně z každého toho příjmu, bez ohledu na jeho velikost, odkládat nějaký peníze, žít v tom nadbytku těch prostředků. No a pak je to jenom otázka toho, jak moc vlastně jste affluent, jak moc v tom nadbytku se snažíte bejt, protože já musím říct třeba, je to teda asi řeknu takový extrémní příklad, jo? Není to jako průměrný klient, ale mám třeba klienta, který má příjem kolem 40 000 měsíčně a odkládá si pravidelně 25 000 měsíčně. Jo? Disponuje dneska majetkem v řádu vyšších 1 000 000 korun, je to normálně... Je to státní zaměstnanec, není to teda úředník, nechci víc jako specifikovat, ale pracuje vlastně jakoby ve státní sféře a je prostě zvyklý žít s tímhletím jako nadbytkem. No. Mm-hmm. Žije úsporně, já můžu dát například jenom, že když my se vlastně potkáme, tak nedávno přišel a položil na stůl telefon a tak, jak je člověk zvyklý na to, že si vymění jednou za 2 roky nový iPhone, tak on položil tlačítkový telefon na stůl a ještě ho měl zavlený, měl ho jako v pytlíku igelitový, v takový jako folii. Tak. Akorát teda doplním, že on měl skutečně ten původní tlačítkový telefon, tak z roku 2007, nějakou Nokia. A já jsem říkal, proč máte ten telefon v tom pytlíku? A on říkal, no, když ho budu mít normálně, tak se zapráší a brzo se rozbije. No, takže to, je to jako samozřejmě pohled na extrémní spořivost, jo? To uvádím jako extrém, jinak jako samozřejmě musím říct, že máme normální klienty, oni bydlejí v hezkých barácích, cestujou, jo, žijou normální plnohodnotní životy. Na druhou stranu, velmi často ale nežijou ty životy takový, jaký by je mohli žít, kdybyste skutečně jako vzali v potaz to, že jsou velmi často mnohonásobní dolaroví milionáři, tak ve většině případů to na těch lidech nepoznáte. Jo, většina těch lidí, jako jedna z těch priorit těch klientů je, že oni nechtějí, aby to o nich bylo známo. Nechtějí, aby lidi věděli, že mají majetky v takové velikosti. Ne proto, že by se nějak jako panicky obávali o svoji bezpečnost. Ale nedávno zrovna mi říkal klient, že jsme se bavili, on říkal, Jiří, já vlastně ale i po prodeji té firmy chci žít jako normální člověk. Jemu po první životě na účtu přistálo přes 50 milionů korun z toho prodeje a on říkal, no ale já jako nechci měnit svůj život, já budu dál žít ve svém baráku, který jsem si kdysi postavil, moje auto pořád jezdí, tak nemám důvod ho měnit za něco, prostě by si koupil nějakého sportáka, drahýho proč, tak já budu platit drahý servis. A já chci vlastně žít tak, abych mohl jít večer na fotbal u nás ve městečku s těma mýma kamarádama, mohl jsem si tam s nima dát klobásu a v klidu si s ním povídat, aniž by si na ně někdo ukazoval, že jo, to je ten. Takže není to vždycky jenom otázka toho, že ten člověk musí mít příjem tak extrémně vysoký. Musím říct, že většina těch našich klientů se, řekněme, pohybuje v příjmu mezi 50 až 100 000 měsíčně. Jo. Máme samozřejmě klienty, kteří mají ty příjmy v řádu
vyšších 100 tisíců jsou v exekutivních funkcích a různých společnostech burzovně obchodovaných a tak dále, známých, ale řada těch klientů jsou opravdu úplně normální lidi. Mm-hmm. Tak pro ty nenormální, čeho by se měli drobní investoři nejvíce obávat, když hledají nástroj na zhodnocení svých peněz? No, vy už jste to řekl, já myslím, že v první řadě sami sebe a teď nemyslím, že by sami sebe o ty peníze připravili anebo že by je utratili, ale spíš já vnímám ten rozdíl mezi tím, když někdo si uvědomuje, že ten majetek musí primárně vybudovat svojí prací a jde mu o toho chránit vůči inflaci a mírně navyšovat. A velký rozdíl, když přijde někdo a řekne, no já prostě, a to se mi stává, samozřejmě máme řadu čtenářů, řadu posluchačů, oni nám posílají ty dotazy, takže já na to odpovídám a oni se ptají, já posílají dotazy typu, teď mi někdo nabídnul a teď 3 tečky coin, jo, já ani neznám všechny ty názvy těch coinů, nebo mi tady někdo teď nabízí nějakou forexovou strategii, která prostě bude úplně úžasná, nebo zase nějakou opční strategii, to jsou všechno různý jako burzovní operace. A většinou společným jmenovatelem je to, když se ptám, a proč chcete investovat do něčeho takového, tak oni čeho řeknou, no protože tam ten výnos, který vy říkáte, že děláte těch třeba 6-7% ročně, tak tam oni ho dělají na týdenní bázi. Já se vždycky tím zarazím, říkám, jako 7% týdně, no, jako pravidelně, to je bez problému, já ho sleduju dlouhou dobu a oni to dělají. Tak říkám, tak pokud to dělají, dokážu vám to zaručit, tak samozřejmě neváhejte, ale uvědomte si, že prostě s mírou výnosu prostě vždycky roste míra rizika a reálně hrozí riziko, že o ty prostředky přijdete. A to je přesně ten problém, protože ono je jedno, jestli investujeme někomu 20 milionů korun a někomu jinému investujeme 200 tisíc korun, pokud jsou to ty jeho v úzovkách jediný peníze, který ten člověk má, tak subjektivně není rozdíl. A ani v kvalitě toho našeho přístupu by neměl být rozdíl. Ale často prostě právě po těch drobnějších investorech jde spousta těch prodejců a já nějak nad tím dostává pak kolikrát rozum stát, protože zase se ke mně pak dostávají ty příběhy toho typu, ty lidi se ptají, hele, oni mi neberou telefon, co mám dělat? Já říkám, tak já nevím, tak tam zajďte. A oni říkají, no ale oni mají někde adresu v Polsku a ještě když jsem to hledal na mapách, tak to je nějaký jako rodinný domek a ani nevypadá obydleně vlastně. Jo? A jako jsou to podobné jako případy, kdy opravdu prostě lidi důvěřivě pošlou ty svoje životní úspory ve snaze toho, že zbohatnou. Mm-hmm. A já pak často slýchám takové věty typu, nedávno mi volal mladík a popisoval, ptal se mě, jak to u nás funguje, kolik stojí ty služby, kolik jsou ty minima. Já jsem mu říkal, kolik ty minima jsou, tehdy ještě to byl 1 000 000 korun, tento minimum k nám. A on říkal, no tak já si myslím, že bych se tak během čtvrtletí ozval a domluvili bychom se. Říkal, jo, tak samozřejmě to není problém. A říkal jsem mu, a počítáte jako s nějakým dědictvím, nebo dostanete nějaký peníze, nebo něco prodáváte. A on říkal, ne, já, no to je jedno, to já, ale počítejte se mnou takhle. Tak jsem to tak zavřel a on mi volal asi 3 nebo 4 týdny na to. A teprve tam jsem pochopil, co byl ten jeho plán, protože on říkal, on se ptal na právě nějakou coinovou investici, byl to nějaký typ kryptoměny, já si ten název přesně nepamatuju, těch druhů je mnoho. A on říkal, já to nikomu chci koupit a já počítám, že právě budu mít do těch 3 měsíců víc než 1 000 000. A pak bych to prodal a dám si to k vám, nechám to pak klidu zhodnocovat. A já jsem říkal, a kolik tam investujete, kolik tam vkládáte do toho? A on říkal, no vkládám tam asi 20 tisíc. Všechny svoje úspory. No. Tak jenom si jako můžeme matematicky přepočítat, jako, jaký by to muselo být zhodnocení, prostě, aby něčeho takového dosáhnul. Samozřejmě, že se neozval od té doby. Ale ono to není, jako, není to hloupost jeho. To vůbec nechci, že by ten člověk byl hloupej. Možná spíše to trošku jako naivita,
a zbrklost. Jo? Je to taková ta snaha rychle něco otočit. Jo? Pak druhá skupina jsou zase lidi, kteří mi pak píšou a je jim třeba 57, 58 a teď často jsou to lidi s těžkým životním příběhem. Jo? Mně je to samozřejmě kolikrát jako velmi, velmi líto, protože jsou to často prostě dámy, které jsou po rozvodu, opravdu finančně třeba přišli o ten majetek. Často prostě jsou to lidi, kteří si prostě prošli nějakýma dluhama, ne vždycky vlastním zaviněním. A dostanu se teda do nějaký fáze, kdy začnu mít pocit, že už vlastně nestíhají, že už je vlastně pozdě na to, aby se zajistili. Začnou jakoby vidět, že na ten důchod úplně nebude, protože třeba prostě tím, že měli dluhy a tak dále, tak nemohli pracovat prostě oficiálně, nemají teda splněný nějaký parametry prostě pro ten důchodový výpočet a tak dále. A snaží se to vlastně dohnat. A pak jsou ale extrémně opravdu typu, že prostě ty lidi často mají tendenci spadnout zase do nějakých dluhů, půjčit si na tu investici. A to jsou prostě příběhy, které končí strašně špatně. Takže je to největší riziko skutečně leží v nás a ta nejlepší investice, kterou můžeme udělat v jakýmkoliv věku, je investice do vlastního vzdělání. A my se snažíme teda jako to vzdělání sdílet, zajímáme se sdílet to know-how, ale nejsme jediní a těch cest, jak se zdarma vzdělávat, je jako dneska mnoho, takže jde hlavně o ten čas do toho investovaný. Určitě. Co se týká rychlého zbohatnutí, tak já jsem třeba proti tomu hrát nějaké, já nevím, kupovat si losy nebo sportky a podobně. Já bych nechtěl vyhrát, abych řekl pravdu. Já bych nechtěl vyhrát ty desítky milionů, stovky milionů, protože člověk, když si to nevydělá sám, tak na to není prostě připravený. A představa, že mi najednou skončí 100 milionů někde na účtě a nejsem na to psychicky vlastně, jsem nedošel tak daleko, abych měl tuhle hotovost na účtě, ne aktiva, hotovost, jo, to je úplně šílené, já si myslím, že to člověku musí úplně zbortit veškerý to, co vlastně v co věří a hodnotový systém si musí vystavit úplně nový a celá vlastně osobnost člověka jde úplně ke dnu, jako a nevím, nedokážu si to představit a to si myslím, že i výsledek toho, že lidi, kteří něco podobného vyhrávají, tak 8, 9 z 10 jsou na tom ještě hůř do roka, do dvou, do tří, než byli na začátku. Takže radši ne, radši pomaličku malými kroky a tím jsem právě chtěl reagovat na to, když jste říkal 20 tisíc investuje a milion za čtvrt roku chce mít. Jako. Takže to je třeba osobně můj názor. Děkuji za sledování tohoto podcastu s Jirkou Cimplem. Bavili jsme se o privátním finančním poradenství, řekli jsme si taky něco o investování do akcí, do nemovitostí a do jiných variant investování do nemovitostí, třeba do ETF a REIT fondu. A tímto jsem vás chtěl taky pozvat na druhou část tohoto vysílání, druhou část tohoto rozhovoru s Jirkou Cimplem, která bude zveřejněna v následujícím týdnu, takže následující čtvrtek. Děkujeme moc za poslech až do úplně samotného závěru. Dejte like, dejte sdílet, dejte určitě odebírat tento kanál Adam Vojna Reality a podívejte se určitě taky na podcast od Jirky, který se jmenuje Cesta rentiera. Je ho možné najít na SoundCloudu, na Spotify, na Google Podcast a úplně všude možně, kde se vysílají podcasty. Děkuju za poslech. Ahoj.